zašel, tak už si právě jak vidíte na postavení tohoto orgánu, tak nezáleží. V každém případě... Bože, to je držka. V každém případě, pánové, ke startu, pozor, připravit se v chill. No, šup do vodičky, no šup, no, Lukáš už jede, ano, ano, Saša ho dohání. Thank you.
se s námi kontrkulturální děti a my se s námi těšíme ve foyer. Ahoj!